jsem Gogo Krafák a já vás chci přivítat u mýho let's playe na hru Minecraft. Jsem si ji teď stáhnul, ale nikomu to neříkejte. A dneska uděláme soutěž o Minecraft gift code. A vlastně uvidíte pravidla, jaké musíte udělat. A my už se přesuneme do téhle koukání. Tak, tohle je můj survival svět. Všechno jsem tu sám natěžil na tenhle domeček. Úplně všecko. Jo, ale asi koukejte, já jsem to tady nic udělal. Strašně moc jsem těžil. Tak, koukejte, jsem toho tolik natěžil. Trochu. Trvalo mi to asi 32 hodin. Celý jako udělám. A neslyšíte můj pravý hlas, protože mi to maminka zakázala, že to je prej zakázala. Nemůžu svůj pravý hlas ukázat takhle na počítači. Tak a teďka už vidíte, že jsme v survivalu, jsme tady vylezli. Tak a teda ten Minecraft gift code, nebo jak se to čte, ale to pak zní trošku jako smusa, kóde. A vlastně vy mi dáte lajka na tady ten komentář, teda na tady to, na video mi dáte komentář, teda like. A potom ten like a potom dáte ještě odběr. A až jich tam bude, nevím, jak jsem to teď nějak hledal, až jich tam bude třeba 30 nebo třeba 200 000, jako má ten Minecraft, kterým teďka jsem se tak trošku pojmenoval jako on, protože ty jeho videa jsou pěkně trapný, takže jsem chtěl udělat takovou zábavnější formu jeho videí. A potom jsem se ještě díval na Gogo, ten je docela fakt vtipnej. Třeba jak šel kolem té ovce a kopnul do ní. A tady to se teda všechno natěžilo, takže kdybyste mi řekli, jak můžu dát vám save na tady ten krásný domeček, celý survivalu. Hodně jsem toho ještě nechal v dolech a tak. Jo. A jinak, jestli nevíte, co je taky tohle, že když já vlezu do truhlice, takže mi to zobrazí takovéhle divné diamanty. Jo. To by mě taky zajímalo. Tak jo, a jinak mám úplně skvělý mikrofon, stál mě hodně peněz. Je od značky Genius. Stál 64 korun. Jo, takže byl hodně drahý, no. Jo a takže dejte odběr a napište dolů do komentářů pod tohle video, kolik ten gift code, jako že byste ho chtěli, a já vám ho potom dám, až tam bude 3000 třeba těch odběrů a takhle. Jo, a jestli tam bude třeba nějaký ten dislike, jenom napište mi, proč tam jsou i dislikey někdy pod videama. Jo, protože já už jednou nahrál video a to video mělo dva dislikeů. Jo? A dislikeů. Tak a teda je to asi vše, já budu nahrávat hodně videí, protože budu určitě hodně oblíbený. Tak je to ode mě asi vše. A ahoj, ježiš mami, ne počkej mami, ne, nevydávej mi tu míze zásuvky, já tu myčku udělám.